Dámy a pánové, prosím, povstaňte a přivítejte ženicha. Pane, prosím, seznamte se s rodiči nevěsty. Výborně. Tak, dobrý den. Já jsem Roman Strejda. Já jsem váš... Měla jsem teda strašný jakoby strach, kdo přijde, ale jako sympaťák. Sice bude asi stejně velký jako Andrejka, ale na výšce nezáleží. To já mám taky menšího muže. Vlastně nedošlo, že by tato chvíle mohla nastat. A se úplně vrátila do těch dětských let, kdy tam jsou prostě ty sny a... Dneska je ten den, takže je to pořádný koktejl emocí. A myslím si, že mě to dochází až fakt teď. Že to je, že prostě to je správný rozhodnutí a že to je reálný. Dámy a pánové, prosím, povstaňte a přivítejme nevěsty. I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me. Já už se fakt těším, je to... Když se vrátím k tomu dopisu, tak já z něho cítím, že on tam taky vykročil z velké komfortní zóny, překonal něco, aby tady byl dneska. To, jak napsal, že mám jako důvěřovat svým pocitům, tak to je něco nádherného. To je přesně to, co jsem, jako to, co vlastně od muže chci, aby důvěřoval i mým pocitům a prostě bral je. Tohle mě naplňuje teďka pocitem jako bezpečí. Kde je vybíral? Já se nevybíral jsem. Co se mi nejvíc líbí na Romanovi, tak asi nejvíc jsou ty jeho oči. Těch očí vnímám, že tam je velký příběh, je tam velká hloubka. Milá nevěsto, představuji vám Romana. Roman je člověk, který si v životě prošel mnoha zajímavými obdobími. Je to úspěšný muž, který ví, jak chutná život. Ovšem, víc než poslední modely aut ho potěší modely letadel. V každém případě máte před sebou jeden úžasný, i když trochu střemhlavý let. Ještě něco o tom, je to nějaký dobrý. Romane, dovol, abych ti představil Andreu.
Andrea je nesmírně laskavá žena, kterou baví cestování. Ale to neznamená, že by plula životem po povrchu. Naopak, prochází jim jako svou hlubokou duchovní cestou a zajímají ji lidé, kteří mají otevřené srdce a mysl. Tak doufám, že jí své srdce otevřeš do kořán. A pak poznáš, proč jí přátelé říkají štěstěna. Moje zvědavost byla konečně jako ukojena tím, že vím, kdo to je. Tak to bylo samozřejmě jako milý, to bylo krásný. Byl jsem jako nadšený z toho, jak vypadá, protože krásný, slušilo jí to moc. Teď už přichází ten dlouho očekávaný okamžik. Táži se vás, Romane, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou Andreou. Ano. A táži se také vás, Andreo, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným Romanem. Ano. Na důkaz vaší oddanosti si nyní prosím vyměňte prstýnky. Tak a teď už nezbývá, než váš první novomanželský polibek. Gratuluji. Gratuluji. Dámy a pánové, novomanžele. Don't know when I'll be